pohodě, já vás vítám u dalšího videa a tohle videa je o tom, že pojedu na koncert Slzy do Jáchymova. A pokud tam někdo pojede, tak by mě tam mohl vidět. Tam ty kluci na mě nějak blbě čumí. Zase nepřibližuje. Už všichni jsou za tím autem. Jeden vychází. A jsou blbci. Zdá se, že mě ten jeden z nich taky točí. Tak je už necháme být. A teď přijdeme na samotný vlog. Já stejně nehodlám tak můžeš mít a opět je to. Já stejně dám si být s tvou nálepkou, co zaslepíš na mý čelo, jen svý oči zaslepíš. Jsi můj nejlepší štrám, co se brejzluje sám, když už to nečekám. Chceš dát